Viděl jste už mezi hosty vévodkyni Glory? Známo je, že její otec obrovský věnodá. Jeho zemi říkají mu Démantový vévoda. Nemám zájem o démanty. Nestarám se o poklad. Tak co chcete? Najít dívku, kterou bych měl v skutku rád. Jasný princip, představím vám vévodkyni Glory. Vítám vás. Víc neřeknete? Vy jste ale ošklivý. To mi ani nepovíte, že můj vlas je jako zlatý, že mám oči jako dítě, že mám nejkrásnější šaty? Proč bych vám měl opakovat, co slyšíte se všech stran? Protože já bych se chtěla nejvíc líbit právě vám. Není v světě prince, který ruku moji odmítne? A když já vám řeknu ano? Pak já odpovím vám ne. Já to řeknu tatínkovi, uvidíte, co se stane. Vy jste prostě ještě dítě. Rozmarné a rozhýčkané. Mám truhly démantů, každý princ stojí o ně. Přede mnou každý na kolena padá. Ta první princezna má ráda aspoň koně, však tahleta má jenom sebe ráda. Pak jste limonádu výle. No a? Sakra! Adrian, za autodán, bim bam!